Jak vlastně teď ty poslední dny v Senátu vypadají, jestli se tam připravuje nějaká pomoc, jestli se tam něco mění oproti normálnímu fungování? No, tak my jsme, jak možná víte, hned v minulý pátek reagovali na tu situaci poměrně rychle. To znamená, že jsme přijali usnesení, kterým jsme se vyjádřili k tomu tématu. Přijali jsme usnesení, které podporovalo a nabádalo k tomu, aby například sankce byly mnohem jaksi tvrdší, než se předpokládalo. Takže to byl náš příspěvek. Pak byla nějaká rychlá sbírka a v podstatě dnes se jedná, zrovna teď se jedná o zákonu, který navrhuje senátor Láska, který by umožňoval nebo respektive nepostihoval by české občany, kteří by se rozhodli bojovat na Ukrajině, na straně Ukrajiny. Takže to je to, čím teď Senát přispívá. My samozřejmě každý po naší linii. Já teď například mám nějaké informace, o kterých ještě nechci mluvit, ale týkají se našich dodávek na Ukrajinu, tedy těch zbraní, které posílá česká vláda. Jsou tam věci, které jako úplně nesedí. Já se domnívám, že jsou nedostatečné, tak jak aspoň mi to popisují ty zdroje, ale musím počkat, dokud to nebude věc jaksi veřejná, a pak bychom apelovali na vládu. Já jsem sám, a tak jako samozřejmě zástupce nějakého legislativního sboru, tak vystupuje, vyjadřuje se k těm věcem. Já jsem se účastnil třeba té demonstrace před ruskou ambasádu, tam jsem jasně vyjádřil svůj názor, a potom v Senátu jsem možná patřil, a to mě třeba možná někteří z vás teď vyčtete, patřil k těm, kteří byli pro tvrdý postup, který byl proto, aby Ukrajině bylo zásadním způsobem pomoženo, co se týče vojenské pomoci, a dokonce si myslím, že principiálně by mělo být i Ukrajině pomoženo i zavedením bezletové zóny, o kterou žádal prezident Zelenský. Já si plně uvědomuji, že to je poměrně jako problematický krok, ale principiálně nevidím v tom rozdíl mezi tím, co se dělo v Srbsku, mezi tím, když Spojené státy jeli do Iráku, to jsem se přeřekl, a nebo do Afghánistánu. Myslím si, že to, co se děje teď na Ukrajině, je z hlediska jaksi morálního i humanitárního jaksi mnohem, mnohem horší, protože se to týká i přímo nás, je to blízko, a obávám se, že jakási liknavost v tomto ohledu se zase obrátí proti nám. Já jsem v roce 2014 protestoval jako aktivista, tehdy jako úplně běžný občan. Já jsem furt běžný občan, ale myslím člověk, který neměl přístup vůbec k politice a třeba k vládním činitelům, tak jsme se rozhodli pro takový zoufalý protest, že jsme si napsali na tělo hesla jako Putin killer, premiére odvahu, protože nás opravdu velmi štvalo, že v roce 2014 vláda měla velmi, velmi až skoro, řekl bych, proruský postoj. Pravděpodobně si to nechtěla rozházet s prezidentem Zemanem, který jasně obhajoval Putina, dá se říci. A tehdy nám bylo jasné, že přivírat oči před jakoukoliv agresí takovéhohle typu se znalostí našich dějin, tak jsme na to upozorňovali. A dneska se ukazuje, bohužel, že jsme měli pravdu, že ta situace je mnohonásobně horší, a pokud tedy jako Putina rázným způsobem nezastavíme, nebo Ukrajinci, kterým se to s holýma rukama nemůže podařit, a pokud Ukrajina padne, jakože bohužel, ale asi všechny předpoklady proto svědčí, že dřív nebo později prostě Putin jako neustoupí, tak dřív nebo později Ukrajina padne, a myslím si, že to bude jako opravdu velký problém, samozřejmě pro Putina, ale taky pro Západ, pro jakousi jeho důvěryhodnost. Zatím se Ukrajinci drží a doufejme, že budou nadále odolávat.